Strana 3, plný kruh. Cvičení 3, přečteme si zadání, napiš a spočítej. Podívám se na velký pergamen, Matýsek opisuje příklad, počítá ho. Pochopil jsem to dobře, Matýsku, jak to máme dělat? Napiš a spočítej, ano. Vyčaroval jsi krásně ořezanou tušku. Teď si ten příklad opsal. A rovná se a vypočítal. Mhm. Tak my na to jdeme také tak. Takže ořezaná tuška. Opíšeme příklad. Tady je to dvě bez jedné. Takže tušku držíme ve třech prstech. Dáváme si pozor, aby čísla nebyla vyšší než druhá pomocná linka. Dvě bez jedné. Víte to z paměti? Pro jistotu to znázorním. Dvě, přijde bez a jednu mě škrtne. Co mě tady zbylo neškrtnuté? Jedna. Napíši číslo jedna. Tři bez jedné. Nejdříve krásně opíši, jak to jde nejlépe. Napíši rovná se a vypočítám. Víte? Jste dobří. Já to pro jistotu znázorním. Tři bez jedné. A neškrtnutá zůstala dvě kolečka. Napíši číslo dva. Tři bez dvou. Tři bez dvou. Krásně opíši. Rovná se. Víte, kolik to je? Já vím, že vy to víte. Tři bez dvou. Zůstala jedna. Přeji vám hodně štěstí do opisování a do počítání.